Takže milí přátelé, já vás vítám na videopřednášce, která se jmenuje Režie 1. Mým úkolem je seznámit vás, pokusit se tedy o to, abych vás seznámil s tím, co vlastně dělá režisér, co to je vlastně režie. Ten pojem, to slovo, v sobě skrývá mnoho různých obsahů. My se budeme především věnovat tomu, co dělá filmový režisér nebo režisér prostě videopořadů. Ale můžete se seznámit nebo setkat spíš s tím pojmem i v případě, kdy ten člověk dělá úplně vlastně jinou profesi, než je tedy profese umělecká, profese režiséra. Můžete vidět třeba nápis nebo pojem režisér v případě televizních zpráv, v případě sportovních přenosů, režisér sportovního přenosu, režisér nějakého publicistického pořadu. Například v televizi může být režisérem zábavných pořadů, různých soutěží, například předávání cen tálie, cen filmových českých lvů, režisér přenosů Oscarů. To jsou všecko režiséři, aniž bych tu práci nějak schazoval nebo kritizoval, tak přece jenom je tady velký rozdíl mezi režisérem, který dělá takovýto pořad, a mezi režisérem, který natáčí nějaké filmové dílo. My máme trošku v Čechách problém v tom, že pořád máme jedno slovo režisér. Některé jazyky si s tím posunem té funkce do třeba úplně jiné pozice vyrovnávají jinými názvy. Když to my pořád tomu říkáme režisér. Francouzi mají třeba tři pojmy. Mají realizateur, mají režisér a mají metteur en scène. Realizateur, realizátor. Tady už vidíte třeba ten rozdíl, že trošku je to jaksi režisér v druhém sledu. Realizátor, že jo. Takže, jak vidíte, ten pojem, ten název v sobě má mnoho různých obsahů a také režisér se může pohybovat v různých i jiných médiích, než je třeba film a televize. Typickou pozicí pro režiséra je například divadlo, že jo, kde režisér má podobnou pozici jako ve filmu v tom smyslu, že je tedy takový ten hlavní tvůrce, k čemu se za chvilku dostaneme, ale přece jenom pracuje především s textem a pracuje s živými herci a právě ta magie toho živého okamžiku je to, co nás třeba do divadla láká. To, že vlastně teď a tady jsme přítomni toho, že se něco odehrává. Velmi významnou roli má režisér třeba v rozhlase, tím myslím tedy především režiséra dramatických pořadů. Tady máme obrovskou tradici v Čechách a na Slovensku, kdy rozhlas patří mezi meku velkých osobností režisérských, které od 60. od 50. let v Českém rozhlase působily. A tady bych řekl, že se ta profese režiséra velmi blíží té pozici, kterou má třeba režisér právě v divadle. Takže těch možností, kde se setkáte s tímto pojmem, jaksi režisér, je opravdu hodně, ale naším úkolem bude především si všímat toho, co tedy vlastně dělá režisér u filmu nebo v televizi, v dramatických pořadech nebo v pořadech dokumentárních. Režisér Jiří Strach, můj spolužák z pražské FAMU, kdysi při natáčení seriálu Ondřejova filmová škola, který jsme spolu natáčeli, tak řekl, že režisér musí být voják a básník v jedné osobě. A já si myslím, že to přesně vystihuje to, co ta profese v sobě skrývá. Režisér v sobě skrývá hlavně dvě zásadní roviny. První rovina, a ta je ta nejpodstatnější, to je ta rovina toho uměleckého tvůrce, člověka, který vytváří to umělecké dílo, který vnáší svůj nějaký osobitý názor do té práce, který přináší něco, když je to podařené, nového do toho výsledného díla. Musí být tedy tím filmovým básníkem. Některým se to podařilo a daří lépe, některým samozřejmě třeba méně, ale to už je věc jiná. No ale zároveň jeho úkolem je také celou tu práci jaksi tmelit, dávat dohromady. Někdy je to až vojenská organizace, kterou on má na starosti, ten filmový režisér, takže musí být i dobrým organizátorem. A zase máme typy, kteří jedno nebo druhé jsou víc.
Znám mnoho poetů, kteří s tou organizací mají trošku problém. A naopak zase mnoho dobrých organizátorů, dobrých generálů, kteří až tak nejsou velkými filmovými básníky. Samozřejmě existuje definice, já bych si tady dovolil vám přečíst jednu definici, kterou si můžeme rozebrat, ona zní strašně vědecky, ale svým způsobem vystihuje tedy, co ten režisér opravdu dělá. Tak je to tvořivý umělec, syntetizující jednotlivé složky a prvky dramatické struktury do ideově a stylově jednotného celistvého díla. Tady vidíte, že to je ten člověk, který musí být nad všemi těmi profesemi, nad všemi těmi spoluautory toho filmu a syntetizovat to dohromady do jednotného tedy celistvého díla, ať už tedy divadelního, filmového, televizního nebo rozhlasového. Jde o vedoucí osobnost týmu uměleckých pracovníků a o těch uměleckých pracovnících, o těch tvůrcích si za chvilku budeme povídat, ve všech dramatických uměních. Osoba režiséra se může překrývat s osobou autora námětu díla, na kterém pracuje. Ano, to jsou typy režisérů, kteří jsou zároveň autory. Woody Allen, třeba když si vemu americkou produkci, z českých autorů to může být třeba Saša Gedeon a další, kteří jsou autory i režiséry zároveň, ale to vůbec není pravidlo. Dokonce v americké kinematografii to bývá výjimka. Tam je ta dělba daleko ještě větší než třeba u evropského filmu. No a funkce i práce režiséra se označuje jako režie. No tak to už je pouze takový formální konec. Tady vidíte, že režisér jako tedy ten vrchní umělec musí spojovat, syntetizovat ty jednotlivé složky a prvky dramatické struktury a musí být tedy ten, který sjednocuje ty jednotlivé spolupracovníky k tomu dobrému výsledku, který má být tedy ten dobrý film. A pozor, já bych možná na začátku měl říct, že v té pozici režiséra se člověk ocitá jak při tvorbě velkého uměleckého celovečerního hraného filmu nebo seriálu nebo velkého dokumentu, ale podobnou pozici má i při práci na kratších třeba komerčních filmech, v reklamě, ve filmech, které jsou vysloveně jaksi pracovní, užitkové. Akorát ten rozsah té práce a ta míra toho umění se může pohybovat jaksi výrazně z jedné strany na druhou. Takže vy si třeba řeknete, no tak já jako se necítím být velkým umělcem, to nevadí, ale tím režisérem musíte být, i když točíte třeba do jisté míry i nějaký koncepční rodinný film z dovolené, tak jste vlastně režiséry toho filmu. A pokud spolupracujete třeba s bratrem, nebo s tátou, nebo se synem, tak už vlastně jste ti, kteří vytvářejí ten tým. Akorát si třeba ty jednotlivé profese rozdělujete jinak než u profesionálního štábu. Tady by možná bylo dobré si říct tedy, jak vypadá takový profesionální filmový štáb vůbec, jaké profese se v něm tedy vyskytují. Tak na prvním místě, jak už tam řekla před chvíli ta definice, tak že osobnost režiséra se může překrývat s osobou autora námětu díla, tak vidíte, že tady už je nějaký námět díla, je tady nějaký scénář tedy a na prvním místě teda musíme mluvit o scénáristovi, u kterého každý film začíná. A zase může to být scénář velkého filmu, nebo to může být scénář nějaké reklamy, nebo scénář i drobného filmu, který je určen pro web nějakého hotelu. Prostě je tady scénář. Už Marcello Mastroianni, slavný italský herec, před mnoha lety prohlásil, když se ho zeptali, které jsou tři nejdůležitější věci, které potřebuje, aby zahrál dobře, aby vůbec film byl dobrý, ve kterém hraje, tak on řekl, tak za prvé scénář, za druhé scénář a za třetí scénář. Je to velká pravda, protože bez těchto tří věcí, bez toho scénáře, prostě dobrý film nenatočíte. Čím je ten film složitější, tím ten dobrý scénář je daleko ještě důležitější samozřejmě. No a jakmile je ten scénář, tak většinou se ocne u nějakého producenta,
tedy člověka, který má možnost dát dohromady nějaký finanční obnos, prostě zprodukovat ten daný projekt. A tito dva většinou společně hledají režiséra, tedy člověka, který dokáže nějakou literaturu, nějakou knihu scenaristickou, prostě ty písmenka, které napsal ten scenarista, převést do toho výsledného tvaru. A to je úkol režiséra. Ale on není pouhým převaděčem, ale on ještě do toho musí dát, v lepším případě, svoji duši, vdechnout tomu filmu něco osobního, nějakou svoji osobnost, nějaký svůj pohled na ten scénář. To udělá z průměrného filmu film nadprůměrný, který potom něco znamená ve světové kinematografii. No a potom přichází na řadu dvě zásadní filmové profese, a to u hraného filmu je to filmový architekt, který pomáhá nacházet prostředí, ve kterém se ten film bude točit. A v prvořadě také umělecký kameraman, tedy člověk, který je zodpovědný za tu obrazovou stránku toho filmu. A to je tedy ta základní skupina, které vlastně velí ten režisér. Ty se rozjedou a začnou dělat ty první obhlídky, první debaty nad tím filmem, aby byl dobrý. A často si potom ještě k sobě už vezmou tedy zvukaře, který je zodpovědný za tu zvukovou stránku filmu, osloví se hudební skladatel, aby se vytvořila filmová hudba. Někdo je zodpovědný za kostýmy a masky, tedy umělecký maskér a výtvarní kostýmu. V hraném filmu se obsadí herci. A ještě může se stát, že ve filmu je potřeba nějaký další umělecký vklad a potom se oslovuje nějaký další umělec, který například má za úkol namalovat obrazy, které jako kdyby maloval Rembrandt třeba. Tyto osobnosti spolu natočí ten film a posledním tvůrcem, posledním člověkem, který je autorem i podle autorského zákona toho daného audiovizuálního díla, jedním z autorů, je filmový střihač, který přichází na řadu ve chvíli, kdy už je všechno natočeno a je takovým prvním divákem a spolupracovníkem toho režiséra, prvním kritikem, prvním dramaturgem. A když jsem řekl dramaturg, tak ještě musím říct, že nad tím vším, jak si se vznáší taková osobnost, zase v různých chvílích různě důležitá, a to je dramaturg, který vlastně by měl být rádcem, takovým spolupracovníkem všech těch tvůrců, který přímo se neúčastní toho natáčení, ale je tím chytrým, ale to myslím v dobrém slova smyslu, chytrým v pozadí, který upozorňuje na problémy, na chyby, ať už ve scénáři, tak potom při realizaci, tak potom ve střižně a potom při schvalování toho výsledného filmu. O těchto jednotlivých profesích, které jsem tady zmínil, tak o většině z nich si za chvilku něco řekneme v dalších částech toho našeho společného povídání.